Ahoj děti, tak na kterou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku nadepsanou 5 plný trojúhelník a vidím, že tady mi na té kartě Matýsek něco bude vysvětlovat. No, pojďme se podívat do prvního cvičení, třeba na to přijdeme sami. Zadání vyprávěj. Jdeme vyprávět o jednom a potom o druhém obrázku. Tak, co tady vidím? Vidím tady holčičku. Holčička říká, že má dvě, ano, má dvě jablíčka. Dívám se na druhý obrázek a co se tam změnilo? Na prvním obrázku drží holčička jablíčka u sebe, ale tady roztáhla ruce, a v každé ruce drží jedno jablíčko. Ona také říká jedna a jedna. A teď už začínám chápat tohle, co je na té kartě, ty vidličky. Že měla dvě jablíčka a tohle to jsou jako ručičky. A rozdělila je na jedna a jedna. V jedné ruce. Tady má jedno jablíčko a v druhé ruce tady má také jedno jablíčko. Bezvadný. Tak, začínáme to chápat, pojďme pokračovat dál do druhého cvičení. Přečteme si zadání. Vyprávěj, počítej a napiš. Tak jdeme vyprávět o těch dětech. Tak, tahle ta holčička říká, že má tři třeba ty jablíčka, já je nahradím, tady nakreslím tři kolečka. Vidím, že v jedné ruce má dvojku, to znamená, že tam drží dvě jablíčka. Tak to jsou tahle ta dvě. No a do druhé ruky nevidíme. Takže jak rozdělila, rozdělila ta tři jablíčka? Dvě v jedné ruce a tohle jedno poputuje do té druhé ruky. Takže tam přesunu jedničku. Můžu říct, tři rozdělíme na dvě a jedna. Začínáme chápat? Ještě ne? Tak jdeme na kluka v zeleném svetru nebo mikině. Co ten říká? Že drží čtyři. Tak, čtyři jablíčka, čtyři kolečka. Já je tady nahoru nakreslím. Vidím, že v jedné ruce drží dvě. Takže tahle dvě drží v téhle té ruce. Ale druhou ruku má nějakou zavřenou, schovanou. Co tam drží? No, to, co tady zůstalo. Tahle ta dvě kolečka. Tahle ta dvě jablíčka. Ty, čili čtyři rozdělil na dvě a výborně, dvě a dvě. Tak, už to je lepší. Tak ještě jdeme, aby jsme to pořádně pochopili. Ještě holčičku tady s tou puntikovanou mikinou červenou. Ta drží pět. Pět Koleček, pět jablíček, tak a rozdělila je do dvou rukou, do svých dvou rukou. Tři má v téhle a tady tam ne, něco nevidíme. Co tam nevidíme? Nevidíme tam tahle dvě jablíčka, jak to rozdělila. Pět rozdělila na tři a dvě. Výborně, tak. Tady je to takové zjednodušené. Už tady nejsou děti, ale jsou tady ty vidličky. Já si to můžu představit, jakže, jakože tohle je ta hlavička, která něco říká. Tohle to jsou ty ručičky a takhle jsou, může být dělíčko a nožičko. Jo? Takže, co říká hlavička? Hlavička říká, že má čtyři a rozděleno do jedné ruky jedna a něco. Tak, Můžeme to udělat kolečkama, ale ještě máme jednu možnost. Udělat to za pomocí dopočítadla. Takže holčička říká, nebo chlapec, že má čtyři, tak si můžu vzít čtyřkový pásek, nebo na tom dopočítadle matýsek nám ukazuje čtyřku. Víme, že v jedné ruce drží jedno kolečko, nebo jedno jablíčko. Takže tam dám jednu. Tady dám jednu. No a jak objevíme, co je v té druhé ruce? Tím, že dorovnáme, anebo tady zaplníme tu mezeru. Páskem, který tam přesně padne. No a přesně tam padla, jasný, přesně tam padla trojka. Takže se vrátíme sem. Čtyři jsme rozdělili na jedna a, pardon, to dáme zpátky, jedna a tři. Bezva. Tak, jdeme dál. Budeme rozdělovat pět na jedna a něco. Tak zase na tom do počítadle. Tak, tentokrát si vezmu pětkový pásek. Matýska dám také na pětku a mám zjišťovat, jak rozložím, když v jedné ruce má jednu. Pět rozložíme na jedna a co pak se mě sem vejde? No dvě je málo, tři taky, jo, čtyřkou to přesně zaplním. Výborně, takže pět rozložíme na jedna a čtyři. Už chápeme víc, ale doděláme to společně. Tak, tři rozložíme na jedna a ukážeme si to na dopočítadle. Rozložíme na 1 a, a vy to už víte, tak tadyhle to musím pěkně narovnat. 1 a 2, tak zapíšeme. 1 a 2. No a teďka poslední. Budeme rozkládat pětku za pomocí dopočítadla. 5. A bylo tam, že v jedné ruce měl dvě, ne jenom jednu. No, kolik chybí do pěti? Ještě tři. Tak, vrátíme se do učebnice. Pět rozložíme na dvě a tři. Tak, a já jsem zvědav, jestli to máme dobře. Všude svítíme zeleně, takže to máme dobře. Tak, začali jste chápat to rozkládání a můžete si pomoct buď kolečkama, takhle jak jsem to dělal, a nebo si můžete pomoct, pomoci do počítadlem. a buď jenom páskama, anebo i tím smatýskem. Takže hodně štěstí, ať se vám při rozkladech daří.